Dobrý večer, dámy a pánové. Dobrý večer, vítejte na ne už tak unikátním podcastovém, crossoverovém, živém večeru Přepište dějiny a hodina dějepichu. Mé jméno je Jan Studnička, já jsem tu za hodinu dějepichu a vy jste tady proto, abyste se dozvěděli, který prezident je prezatelnější. Tak. Samozřejmě zbytek ansáblu ještě dorazí. Já jsem tady proto, abych řekl pár slov úvodem. Ještě než začneme slovo úvodem, tak já vás poprosím, abychom se naučili jásat, až budou přicházet přes to vážení lidé. Jsou tam dva akademici a hezká žena, takže budeme potřebovat. Zkusíme si, uděláme to prezidentsky, to cvičení dneska. Zkusíme si natrénovat váš potlesk. Zkuste mi zatleskat. Nejdřív začneme jakoby jemně, pomálu. Zkuste mi zatleskat, jako byste tleskali Gottwaldovi teď. Všichni jste mrtví teďkon. Už. Všichni těžíte v Jáchymově uran teď. OK, dáme si Edvarda Beneše teď. Bych čekal víc pro exilového prezidenta. OK, a teď si představte, že přichází na scénu Havel a Masaryk a za nima duch Karla IV. Teď. Aha. By mě zajímalo, jaký je tam rozložení sil, kdo tleskal pro koho, jakoby. Jestli je Karel víc než Vašek Havel. Četli jste někdo, viděli jste Drákulu? Zatleskejte mi, kdo jste viděli, nebo četli Drákulu. Já totiž miluju jak tu Coppolovou verzi, tak ten román já zbožňuji úplně k smrti. Zvlášť miluju ten první akt, kde Jonathan Harker přijíždí k Drákulovi na hrad. Mimochodem, podle mě není v historii literatury větší postava, která víc křičí čurák než Jonathan Harker, protože jednak je to právník, což... Za druhý je to Angličan a za třetí je to Angličan v 19. století. To vládla Anglie světu pomocí rasismu. Jediný způsob, jak by Jonathan mohl působit víc jako arrogantní čurák, je kdyby zastavil v Bávu pod Drákulovým hradem s SPZ-kou 1111. A já vidím toho Drákula, kouká na to nádvoří, dělá fakt... Tak. A mimochodem proto, protože je Jonathan takovejhle dyk, protože je to právník anglicky 19. století, tak skončí tak, jak skončí, že jo? Protože on je s tím příšerným divným starcem na tom hradě a Drákula mu říká prostě divný věci, jako budu mluvit, jako bych žil 500 let a občas vám olíznu krev ze břitvy a scházíme se jenom v noci a rasistický právník si říká, jo, to je asi normální, takhle asi Rumuni fungujou normálně. Bojí se skla a pijou krev. To je to, co dělají. Mimochodem, nevím z vás, který jste to četli, jestli jste si toho všimli, ale víte, že Jonathan Harker a Drákula jsou na tom hradě sami spolu. To je explicitně zmíněný v tom románu, jsou tam sami. A přesto má Jonathan Harker každý večer uslanou peřinu a hotovou snídani. A to znamená, že Drákula, když se Harker spí, tak prostě dělá omeletu. Přijuje prostě stelemu postel. To je strašně divná představa. Já o tom mluvím proto, protože já jsem si vždycky myslel, já jsem četl Drákulu někdy ve 13, až do svých 20 let jsem si myslel, že jenom anglický právník z 19. století může být takový kretén, aby tady se strašidelným starcem na hradě byl takovou dobu, přehlídl tolik varovných znamení. Vy už víte, kam tím mířím, že jo? Nejenom, že Jiří Ovčáček, Jonathan Harker 21. století, ale... Ale Češi obecně, Češi prostě viděli strašidelného starce, přehlídli tisíce varovných znamení a na hrad si ho zvolili přímo. Dvakrát! To je jako kdyby po skončení Drákuly si Jonathan Harker pár let na to řekl, kam pojedu na dovolenou? Transylvánie zní skvěle. A prostě... A teď to vypadá, že jsou Češi ochotní to udělat znovu. Což je Andrej Babiš je totiž úplně jako typický Drákula. Jednak je to zemědělec, takže jako Drákula vozí hlínu po Evropě. Je z nějaký strašidelný divný východní země. Mluví s podezřelým přízvukem.
a všem nám pije krev. Což mě strašně pobavilo, jako na té svý tiskovce ty brejle takhle a říká, Danuše Nerudová říkala, že jsem zlo a nechápu proč. A pak doslova 3 dny na to zavřeli kostel, jenom aby tam nemohl. OK, přichází zbytek dnešních vystupujících. Já vás poprosím o obrovský Havel Masaryk Karel IV. Potlesk pro Michala Stehlíka. Martina Gromana. A samozřejmě přichází Tereza Kujová. A Tereza je hezká. Přesně podle instrukcí bezdrátový zmáčknout a podržet. Super. A Tereza, yes. Tereza má růžový. Tak? Ano. Slyším tě z Reprobeden. Řekni Maršál Bulev. Maršál Bulev. Výtečně. To je totiž, to možná nevíte, ale to je nejlepší věc na zkoušení zvuku. Je to jako lorem ipsum pro audio. Není to pravda, ale... A vítejte na pódiu. Po druhé s tímhle programem. Posunuli jsme se od minule. Ubylo nám spoustu zajímavých lidí. My jsme se pokusili, my jsme to již předstáčeli, dvě epizody Hodiny dějepichu, takže jsme se pokusili predikovat, kdo vyhraje již v prvním kole. Byl to pan Bašta. A byl to pan Bašta. My jsme mu věřili moc. Mě zajímalo, buď to bylo pro nějaký lidi humorný, anebo lidi, kteří nesledovali volby a slyšeli jenom tohle, tak byli vážně zaskočený, nepříjemně, jako by byl pan Bašta. Koho jste typovali vy na první kolo, že to vyhraje? Dopadlo to tak, jak jste očekávali? Dopadlo to tak, jak profesor Stehlík očekával. Já jsem prohrál flašku whisky. Já jsem neskromně chtěl říct, dopadlo to, jak jsem říkal. To prostě dopadne vždycky. Takže prohrál dobrou lahev, je to v pořádku. Takže ty jsi předpokládal, že Andrej vyhraje o pár procent? Ne, my jsme... Dvojici jsme typovali asi shodně a správně. Ano. Já jsem typoval, že nikdo nebude mít přes 30%. Teda. To bude vyrovnané. Takže Danuše tě zklamala, to je to, co se stalo. No ona ne, voliči. Já jsem celou dobu sčítání volev trávila u kadeřníka. Co tam tak dlouho dělal? A říkala jsem si, Terezo, co kdyby jsi šla zase po x letech jako úplně na blond? Je to dobrý nápad. Takže tam jsem tam 5 hodin, i vyhlášení voleb, tiskovka Babiš. A začnou mi random lidi posílat na Instagram. Ha, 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 ha. A já, co? A oni, Babiš říkal, že je na blondýnky. A já, nic není náhoda. A hůř se už jenom tvářila Alena Schillerová u té tiskovky, kdy dělala... Mně se líbil názor některých zjevně baštových voličů, když nějaká paní psala hezky na internet, Česká televize se opět projevila jako manipulátor. Od jisté chvíle začala odčítat Babišovi a přičítat Pavlovi. Přišlo mi to jako jasný obraz. Jo, to byla velice rozšířená, a já se tomu říká konspirační teorie, to je spíš duševní nemoc už jenom. Jakoby, To se občas míchá. Ano. Jinak my jsme, my jsme tady dneska taky měli mít Českou televizi. Nevím, proč se někdo jako zasmál, ale ano, byly to regiony, co dávají v sobotu jako dopoledne, takže... Že národní třída jsou regiony? Ale nakonec mi paní redaktorka napsala, že se něco stalo a že nemůžou přijet. Možná Babiš něco řek, nebo našli zase další billboard, kde nám vyhrožuje tím, že všichni jako umřeme ve válce a tak dále. Ale... uvidíme, jak ten večer půjde. Já třeba myslím, budeme na krimi zpráva. Já myslím, že kameramani jsou v Ostravě, nezbyli na nás. Je to možné.
To je ale nemoc český televize, kamermani jsou vždycky v Ostravě. Jsou v Ostravě. My jsme přemýšleli, jak pojmout náš volební speciál, jak propojit nějaká erotická a sexuální témata, když už se jim v hodině dějepichu věnujeme, s prezidentskou volbou. A říkali jsme si, že bychom mohli projet sexuální historii některých našich prezidentů. No, my jsme si na počátku říkali, protože nás to málo ví, ale z našich podcastů my dva s Terezou máme jako společné zájmy hodně. Je to tak. Je to tak, že? To se hodně málo ví. Málo kdo typoval, my máme málo co společného takhle jako na první pohled, naštěstí. Ale tady je naštěstí pro vás. Když byl u holiče, nešel na blond. Protože šel až po tiskovce. Já takhle už definitivně do šeda. Ale my máme oba jako averzi vůči Kerry Bradshawové a máme rádi chlebíčky. A je to tak. Když padla termíny na leden do Rock Cafe, tak jsme říkali, tak téma bude prezidenti, protože jak říká Samantha, prezident musí být pracatelný. Podívejte se, s Kennedym chtěl šukat každý. S Nixonem nechtěl mrdat nikdo, tak s ním vyjebali. Tak jsme říkali, tak to je asi naše motto pro tenhle večer, takže... Ale festovně s ním vyjebali. Yeah. No, my jsme si původně říkali, uvažovali jsme o tom, jaký prezidenty tady podrbem. Nejdřív jsme přemýšleli o posledních třech, ale za prvý o Havlovi to všichni víte, jakoby. A dál to vědět nechcete. Přesně, o Kikinovi to říkat nebudem nahlas a o Zemanovi to nikdo vědět nechce. Takže jsme se nakonec rozhodli, že půjdeme, tamhle se směl někdo, jakože by chtěl vědět. A já myslím, že ten, kdo chce vědět, tak už ví. Chce to slyšet nahlas. Mrknu a vidím. Takže jsme se nakonec rozhodli, že půjdeme po třech prvních našich prezidentech. A protože jsme minule udělali tu chybu, že jsme vynechali národního hrdinu Emila Háchu. A dostali jsme z publika za to, co? A dostali jsme za to solidní dis publika, tak to budou první čtyři prezidenti dneska. Nicméně, než začnem, já nevím, byl tady někdo z vás jako minule? Takový nemůže být nikdo. Já nevím, jestli se někdo hlásí, můžete říct já? Dobrý, to je dobře, to je v pořádku. My jsme měli připravenou koláž, kterou jsme potom dávali i na Instagram Hodiny dějepichu, kde jsme, myslím si, že docela dobře se nám povedlo přirovnat kandidáty na prezidenta k českým hercům, nebo nejenom k českým hercům, k hercům. Louis Define a tak dále. Tady zadělala castingovou ředitelku ten večer, ano. Ale, což samozřejmě dneska nemáme, ale rozhodli jsme se, že to pojmeme trošku jako Doremy, nebo takhle to nazval teda Honza. Což znamená, že já budu otlapkávat středoškolačky v šatně, jakoby na Pavlíčku. Ale potřebovali bychom někoho z vás z publika, jestli by nám byl tak laskav zapisovat výsledky, protože já do toho našeho vystoupení budu vstupovat s pěti otázkami, kdo je víc sexy prezident. A máme tušku? Nemáme tušku. A sedí v publiku někdo, kdo má tušku? Tak protože ten to dostane. Tím pádem se automaticky stává dobrovolníkem. Výtečně. Profesor má tušku. Tak vy budete náš poradce z publika. Nebude to nějak náročná role. Akorát během večera prostě zazní několik otázek. Na základě nichž my určíme, kdo z našich dvou kandidátů je... Pracatelnější je to slovo, jsme říkali? Říkala Samantha. Podle Samanty pracatelnější. A vždycky zazní otázka, kdo je víc sexy vzorově. My každý dáme svého kandidáta a náš porotce dá svůj tajný pátý hlas a na konci se dozvíme, jestli je pracatelnější Andrej Babiš anebo generál Pavel. Tak... Chceš se vsadit o flašku, kdo to bude? Ne, já už jsem jednu flašku prohrál, mi už to stačilo. Chcete se vsadit o Martinovu flašku, kdo to bude? Se mnou se nikdy nesazí. No okej, takže můžeme začít. Jdeme do toho. My se vrhneme na první postavu, o který se budeme bavit, protože když se budeme bavit o sexuálních eskapádách našich prvních prezidentů, je jedna postava, o který se mluvit vždycky musí, a tou je, já vždycky zapomenu její křestní jméno, je to Oldřiška Veronika Sedlmajerová, což je, ona pracovala na poště nejdřív, tak ona se narodila v 80. letech 19. století. A to říkáš dobře. V roce 1880. No a teď si vyber. A
Čtyři, podle všeho čtyři. V mnoha slovnících a v memoárové literatuře až do nedávna se uvádělo 1886, mm-hmm. protože to všichni brali vodní. Ona, když se v roce 1928 jako zblížila s Tomášem Masarykem, o čem se budeme bavit, tak mu tvrdila, že se narodila 1886. Pak v roce 1937 Masaryk zemře a ona v roce 1944 slaví 60. Takže, protože si říkala, máme mezi sebou 630 let, rozdíl, on si u mě myslel, že jsem stará bréca. Prostě, tak, jako. Přesně, ještě si ubrala. Až historik Petr Zídek, když psal o ní knížku, tak jako jediný se začal podívat do matriky a zjistil, že 1884 je správně. No takže Oldřiška Sedlmajerová začala svou kariéru na pošetě, ale postupně se holka jedna šikovná prokousala až do komunální politiky, psala do novin, do Lidových novin, jako každý důležitý člověk, jak do nedávna. Ano. Jste hodně dávno. A znala se s FX Šaldou a pak se začala politicky angažovat i na vysoké úrovni a vstoupila do Masarykovy strany realistické. Byla realistka. Byla to realistka, trochu jiná než Petr Robejšek. Ona byla součástí organizace, která se jmenovala, byla samozřejmě v Sokolu, protože Sokol jsou Lidové noviny 30. let, ale byla součástí organizace IVKA, IVCA, což byla Křesťanské sdružení mladých žen. A vypadá to velice, akorát když otočíte to dvojtv obráceně, tak to vypadá jako YMCA v podstatě. A protože YMCA je místo, kam chodívali LGBT lidi mít koitus do sprch svého času, tak jsem si říkal, že IVKA je dobrý setting pro pornofilm. To je jenom moje úvaha na můj historický film o Masarykovi. Tady bych začal v podstatě. Ve sprchách. Ve sprchách v Křesťanském sdružení mladých žen. A pak bych střihnul na jeho proslov. Že tak. A musíme se pobavit, než se začneme bavit o Masarykových vedlejších ženách, jak jsme tomu říkali? Vedlejší dáma se říkalo. Vedlejší dáma. Vedlejší dáma se říkalo Oldře. První dáma. Jediná dáma, vedlejší dáma. A pak ještě veselá dáma? No, to přijde. Ano. To říkala Alice Masaryková o Oldře Sedlmajerové, že to veselá dáma a Oldře se to nelíbilo. No, v té době veselá dáma, kdybyste řekl dneska, což já nesmím vlastně říct. Je to eufemismus teda. Jo. Krásně. No, Masaryk byl samozřejmě dlouhou dobu ženat za Charlotte Garrick Masaryk, Charlie. Ona byla skutečně velká žena, byla to intelektuálka, feministka, napsala celou řadu fenomenálních textů a byla, jak jsme říkali minule, po většinu času srdíčko rodiny, kromě těch momentů, kdy její šílenství jí přemohlo a nebyla srdíčko rodiny. Stručno si se to dá tak říct. Ano. Jak psal Tomáš Masaryk některým svým přátelům, zase to byl horor, já neumím reagovat. V čem mimochodem spočívala ta jí, víme to? Maniodepresivita. Byla to maniodepresivita. Jako, tam to šlo nahoru dolů. Jo, takže buď... No, zocelili jsme toho chlapíka dostatečně, aby založil stát. Já myslím, že... Zkušenosti s managementem, ano. Mimochodem, Charlie je pravděpodobně důvod, proč máme dneska v učebnicích Masaryka tak, jak ho máme, protože kolem Hilsneriády, když se Masaryk Hilsnera zastal a chodili mu ty celý svazky příšerných vyhrožujících dopisů, tak se na všechno chtěl tady vybodnout a odstěhovat se s ní do Ameriky. A byla to pravděpodobně právě Charlie, která ho přesvědčila, že v době morální krize ho české země potřebují právě nejvíc. Takže prezidenta Masaryka máme taky díky ní. Znáte tu historku, jak si jede do Ameriky o Charlotu říct, jako aby mu ji dali? A je to westernová historka? Je tam souboj na pistole? Je tam skoro souboj na pistole, protože on je soukromý docent a učí žáčky, to znamená, on jako se učí jako doučováním ve Vídně, dostává pár zlatých a je to fakt jako chuďas. A on jde do té Ameriky, kde pan Garrick je majitel pojišťovacího domu a řekne, tak chlapče, když jsi přišel říct o tu Charlotu, jako, jak ji zajistíš? Řekl, no nemám jak. Řekl, my ti ji nedáme. On řekne, no hleda, že byste mě založil, pane Garrick.
což opravdu nastalo, on ho nezaložil, on už s ním do smrti nepromluvil, on si teda odvesel. Protože se nikdy nedozvěděl, kam to docent z Vídně dotáhne, že ne? On zemřel... To už nestih. Ještě v 19. století je to tak. Tak, Charlie mimochodem měla kromě teda své maniodepresivity jenom jednu jedinou vadu jako manželka. Teď jsem fakt zvědavý. Nebo samozřejmě podle gusta, jakoby, ale takhle. Charlie totiž pevně věřila tomu, že koitus má v manželství probíhat jenom za účelem plození dětí. A Oldřiška Sedlmajerová měla opačný názor. Buďte jako Oldřiška. No tak, kdybyste někdy byli jako Oldřiška, využijte naše kondomy. Ale mimochodem s tím jako puritanismem, to slovo by asi mělo padnout. Ano. Jako s tím, to je jako eufemismus. Tak, šarlotiním teda, ne Oldřiščin, to bych si nedovolil. Ale tam jsou hezké historky, jak třeba v roce 1906 byli Masarykovi v Krucemburku na letním bytě a šli do kina. A tak je to kinematografie roku 1906, nečekejte od toho bůh ví, co teda. Ale pozor, jako ty scény, co byly na tom plátně. Tak, tam byl pár, který se líbal na tom plátně, pak tam střihem byly parohy, nevím teda proč. Ale asi se líbat neměli, no. A Charlotte odešla z kina, když tohle viděla, že jako u tohohle teda nebude. Tomáš zůstal. A prý se dobře bavil. Zhýralec. A nutno říct, že Masaryk se s Oldrou seznámil až po Charlottině smrti, protože Charlie totiž, jak jsme říkali, byla to velká dáma a ona by ve svých světlých chvilkách byla fenomenální první dáma, ale bohužel, když se Masaryk vrací v prosinci 1918 do Prahy, tak už na tom velice špatně a umírá vlastně záhy na to, no, pár měsíců ne, na to. Ne, pár let, 23. Znáte 23. To, zase opravím, že to udělal to Martin. No. Pár měsíců na to v roce 1923. Ale byly to revoluční časy, ono to letělo. Ale zase jak odkážu na tu scénu z předminulého jako dílu, kdy jsme točili jako fascinaci z nacisty, ano, ano, a já ano. Jsem si dovolil Honzu asi dvakrát opravit, což prostě bylo jako strašné. No někde, profesor. No. Tady někde v první řadě seděla moje nejstarší dcera a vedle ní seděla paní, která se naklonila na ní, nevěděla, že je to Viktorka, a řekla, to je ale hnidopich. A pozor, a moje dcera reagovala velmi jednoduše, a toho nemáte doma. Takže asi v pořádku. Masaryk má mimochodem těch pár měsíců do Charlottiny smrti kancel v tom jejím pokoji nemocničním, je to tak? Ne, ne. No, povídejte. Udělejme to jinak. Jako. Ano. Velmi stručně. Kolik máme času? Nechcete spíš počítat, kolikrát ho pan profesor Stelík opravil? Dělejte čárky už na ten papír. Ne, je to jednoduché. On už v tom prosinci, když přijede do Prahy a Lojsi Rásek na něj mává na nádraží a vítá ho, tak Masaryk složí slib, že je prezident, ale jede do toho sanatoria v zápětí, kde ona leží prostě v tom jako psychiatrickém sanatoriu zbavena své právnosti, abychom to vzali hodně jako drsně. Ale pak zařídí celé křídlo Pražského hradu, aby mohli bydlet všichni tam, aby rodina nebydlela jinde a on za ní nedocházel, ale měl jí prostě jako doma u sebe a to je prostě hezký, ne? Takže má kancel, ale akorát, že má je to na hradě. Má kancel u její postele, jo, akorát jo, je to na hradě. Jak jsme pak viděli v tom dalším století, on ten hrad se dá využívat různě. Je tam, podle mě, jako hradu chybí mučírna obecně, to je jedno. Ne, to je mučírna poslední. To je celý naše mučírna. Mučírna národů, jo. To je naše mučírna, komplet. A já vím, že jsem v tom měl obecně trochu bordel, protože ta datace moje je velice mizerná, ale Oldra je nebo není první Masaryková vedlejší dáma? Protože že během první světové války Štefáník má poměr s jistou italskou markízou? Nejen. Ne, no, mimo jiné, Štefáník píchá i markízu. A tak to je zase, když se odbočím, dneska to bude strašný, taková ta hezká scéna z Reflexu někdejšího, kde speciál, tuším, protože to bylo 2008, strašně dávno. Takový, říkal, že jsem dělal rozhovor se Štefáníkem. Ne. Krásný komiks tam byl v Marešův, kde byly obrázky, jak se založilo Československo. A tam byl jeden ten obrázek komiksový, kde Masaryk stojí, zří z okna a říká, mám ideu velkého svobodného státu.
Pak je druhý obrázek, kde Beneš sedí v steřelé, šeřelé místnosti a píše ty dokumenty a říká, musíme číslo jednací XY, aby se to poslalo. A pak je třetí obrázek, kde Štefánik leží v posteli s nějakou markýzou a říká, pamatuj si, jmenuje se to Československo. Každý bojuje, jak umí totiž. Tady markýza Benzóny, přebral jí Masaryk Štefánikovi? Ne, asi takhle to... Protože to nejde fyzicky přebrat někoho Štefánikovi. Tak to asi nejde, pokud nespadne jako hrdina s letadlem, že jo? Tak... Ano. Ale ona pak... Spadl proto s letadlem Štefánikovi? Nechal ho Masaryk sestřelit, aby mohl mít markýzu? No ještě v 90. letech 20. století se na Slovensku vydávaly učebnice dějepisu za Mečiara, kde bylo napsáno, že Masaryk s Benešem sestřelili Štefánika na tom letišti. To bylo v učebnicích? To bylo v učebnicích, doporučené. Slovensko, učebnice. Jako no. Já nevím, že jste... Ale jako mě by to nevadilo, ale představte si Beneše za kulometem. No ale on, jako, když jsme odbočili ke vztahu Masaryk-Štefánik a možná šlo o tu markýzu, to já nevím, tak je hezký detail, kdy jako, že jo, tak Štefánik zemře v roce 18 při přistání, ale když v roce... 19, pardon. Ní dopich. Nejsem v tom sám. Já byl ve vzniku státu. Ale v roce 35 vznikne film Milan Rastislav Štefánik a je tam jako, to je Beneš už prezidentem těsně jako, jo. A je tam záběr a oni se fakt neměli ti dva rádi v tom exilu. A je tam záběr, je záběr na Štefánikův stůl. Mimochodem v tom filmu Beneš ani Masaryk jako vystupují jenom jako, že se o nich mluví. Ty figury tam vůbec nejsou v odbojové činnosti Milana Rastislava. A je tam záběr na jeho stůl a tam je rámeček a má tam fotografii. Hádej koho. Koho mohl mít v roce 35 ve filmu Štefánik na stole v rámečku? Nikoliv markýzu, měl tam Beneše. Prostě nehynoucí láska. Prostě v roce 35 to Edovi dali jako ke zvolení, tenhle film. No, kamarádi. Když jsme u toho Štefánika, to je oblíbená odbočka, kterou musím říct, jako ty vztahy k ženám, to je strašná věc. Jak on říkal, že Masaryk byl vlastně feminista díky Charlotte a opravdu jako volební právo žen, on o něm mluví ještě v době, kdy ho nemají chlapi. Jo. To, je to říkal i pan Bašta, že je feminista. Stejně. Jestli věděl, na co se ho ptají. Než se dozví, co to je, tak je feminista. Jo, jo. A přijde ten Tomi a řekne, co jsi to tam jako říkal. No tak to je zajímavá diskuze v tom exilu, kde Masaryk v tom roce 18 Washingtonské deklarace píše a ženy budou mít stejná práva jako muži, včetně práva volebního. A Štefánik říká, hele, nepočkáme 10 let. Jako když jsou to takový emotivní tvorové, třeba v roce 28, že bychom to zvážili, že by šli k volbám, to nepůjde. Ale Masaryk to prosadí, takže jako... Takže budování republiky. Budování republiky, tady, jako... budování republiky ve třech. Nicméně na tu tvoji otázku, kterou si před půl hodinou položil. Ano. Jako asi bychom mohli Oldru označit za první vedlejší dámu. Jako. A se svou první vedlejší dámou se Tomáš Garrigue Masaryk seznámí, ona je z něj teda vypleskla ještě dlouho předtím, než je prezidentem, ale seznámí se tak, že on jede na státní návštěvu a ona je z něj samozřejmě úplně v prdeli a když se spolu seznamujou, tak ona mu pokusí políbit ruku. A Masaryk ucukne, protože to považuje za aristokratický, nechutný, feudální přežitek, což je mimochodem jeho move a jeho názor jako na lecos, protože když se vrátíme k tomu příjezdu do té republiky 1918, tak oni mu představí ten zlatý kočár, že jo, na to nádraží, ten tůnův zlatý kočár a on řekne, tak to jste se posrali, ne? To já pojedu autem, jakoby... Já bych chtěl slyšet Masaryk, jak říká, to jste se posrali. Jako u té scény bych chtěl vejít, jako. Jinochu, to se to se zmýlil. Ale byl ze Slovácka, já myslím, že by to dál. To by dál. Takže v perdeli. No a takže jede autem na ten hrad nakonec. A taky to byla výjimka, protože on nesnášel moderní technologie. Potom, když z prezidentských voleb jezdí bričkou s koněm. A do letadla v životě nenastoupí. Takže jako autem fajn, ale tak jednou, dvakrát. Takže do té Ameriky zašel tou vesluje, nebo co dělá? Jako? Celou dobu vesluješ, objede celý svět, tak prostě jako on to provesluje. Okay. No takže Masaryk dojede vozem na hrad. Já jsem si ho představila jak Zemana, jak vesloval v těch... Já radši ne. Já taky doktor Groman má mrtvici.
No takže políbení ruky je podle Masaryka nechutný feudalistický přežitek, ucukne a Oldřiška ví, že tady něco posrala. Jakoby. A, takže napíše Masarykovi hluboce omluvný dopis. Kde já bych ji nepodceňoval. Ona zase, když napíše ten dopis, tak čeká něco, třeba odpověď. Veselá dáma. Napíše se záměrem hluboce omluvný dopis a Masaryk se chytne a pozve jí Tolán. A já si myslím, že to je naposled, kdo, jako kdy chtěl být někdo vůbec pozvaný do Lán. No, to by se ještě našli v dějinách, ale z jiných důvodů, ale dobře. Že, víc, ona měla týden předtím narozeniny, ale nevěděl se, který teda. Den byl jasný, rok vůbec. My jsme s Terezou debatovali na tohle téma, co se týče zvaní Dolán od Havla. A došli jsme k tomu, jestli to nebylo tak, že když byla státní návštěva, tak Dolán, a když se s těma jelo kalit, tak na Hrádeček, jakoby. Což by znamenalo... Kofi Annan byl na Hrádečku jako předseda, jako šéf OSN, to vím. Ale jestli kalili, to nevím. Jestli jsem dá dělat něco jiného. Máte tady televizi? No, ne, mám tady home, že? Knihovnu a home. Mám tady soubor klasické literatury, že? A 4 litry rumu. Teď, jak jsem to řekl, tak to zní jako úplně ideální dovolená, protože to... Zavřete mě na 2 roky na Hrádeček, prosím vás. A Benzedry došel. No a takže Oldřiška je pozvaná do Lán a abych to vzal prostě zkráceně, pumčiky pau pau, usmíří se. Jako. Ano, tak by to řekl Masaryk. Usmířil jsem se s ní. Já bych to rozvedl, jako, protože... Jako, tam nastane jedna chyba. Oni si o tom začnou psát. Oni si o tom začnou psát a to není od Masaryka chytré. Prosím vás, kdybyste někdy zvali někoho do Lán takhle, tak si pak s ním nepište. On teda na konci každého dopisu napíše po přečtení spal. Tak vzhledem k tomu, že to Martin bude tam, citovat. Asi tam nikdy nedočetla. Drahá Oldro, tato zpráva se za 5 sekund zničí. No a k tomu setkání došlo v červenci 28 v těch Lánech, což je zvláštní v tom, že barák je plný lidí. Jako, jo. Jsou tam Benešovi, je tam tajemník Škrach s rodinou, je tam Jan Masaryk. Chybí teda Alice samozřejmě, jak to nemohlo ani bejt. Je to rok 28, Masaryk je ročník 1850. Takže je mu hezkých 78 let. Tak na vrcholu sil. Tak. Je to Jura. A tento, nechci podotýkat, kolik je současnému prezidentovi, ale tento 78-letý Jura pak po 3 letech v korespondenci vzpomíná na to první setkání a ona nespálila, takže Petr Zídek mohl v knize publikovat. A pro vás, kteří jste to čirou náhodou nečetli nebo si to nepamatujete, tak já z toho dopisu prezidenta osvoboditele odcituju. Pokud jste to četli, jak si to budete pamatovat. Pokud jste to četli, jak si to pamatujete. Je to určitě. Citát, Martin nehání. Tak, já si nevymýšlím, já to cituju. Jo? Vzpomínka na první večer. Byli jsme jako mladí zajíci. Já jsem se nerozmýšlel. Hned. Ale bylo to pěkné. Pamatuješ to poprvé? Ty jsi byla taková rezervovaná. Pěkně. A ten divan, takový nešikovný. Tatíček. Daddy Masaryk, ano. Aby bylo jasno, já jsem po přečtení toho dopisu definitivně nabyl pocitu, že je dobře, že jsme měli člověka, který založil stát, že to byl takovejhle člověk. No ano. Že to nebyl žádný suchar. To je Sugar tatíček Masaryk. No, nicméně jejich vztah to neměl jednoduché, protože Oldra narazila na odpor uvnitř Masarykovy rodiny. Tím odporem je již zmíněná Alice nebo Elise Masaryková. Dopisek označovaná jako A. Tečka. Od Masaryka Oldře. Od Masaryka Oldře. Píše o ní jako A týden nebude v Praze, máme čas. Když vás hlídá dcera. Jo, ještě musíme poznamenat pro představu o tom vztahu, že Oldra bydlela u Brna. Jako nebydlela v Praze. Dojížděla. Ty jsi narážel na logistiku toho vztahu. Nemyslel jsi, jakoby, fuj, s kým se to Masaryk tahá. Jakoby. Bydlela u Brna.
A to byla až potom Luhačovice původně a pak to bylo hodně daleko. Ano. Takže se scházeli, ne na Vysočině na půl cesty, ne? Pane Bože, ne. Takhle rafinovaný to neměli. Podotýkám, že když chtěla jako z těch Tetčic u Brna, kde bydlela, dojet jako přímým vlakem, nechtělo se jí přestupovat, tak to tehdy trvalo na hlavní nádraží Vilzonovo teda pouhých 9 hodin jako ta cesta. Musel být hodně dobrý. Ale zase naproti... Vemte si, kdyby musel dneska pro vás bydlet, abyste jela 9 hodin, jako to je za Alpama. Já nevím, po D1, je to do Brna pořád 9 hodin. Do Brna, a nebo do Tetčic u Brna. Někde v Kostnici možná. Tak. No nicméně, jako ta logistika, když jsme na to narazili, tak byla jako elegantní, protože oni měli apartma v hotelu Esplanád, což je pořád dneska naproti hlavnímu nádraží. A když se tam dneska půjdete podívat, já myslím, že tam ještě pořád je, nedávno to tam ještě bylo, půjdete pojet do kavárny, tak tam visí velký olej prezident Masaryk, jako štamgast asi. No. Se to takhle dělá významným štamgastům v lepších hotelích. Ona se tam ubytovala den předem a většinou ty schůzky byly čtvrtek nebo spíš pátek. Tam nastane to intelektuální krytí. Tak. My ty chudáky na těch středních školách učíme úplně strašné věci. Karel Čapek a Masaryk se v pátek scházejí, aby diskutovali o etice, morálce a v té vile prostě Masaryk odpoledne dorazí a oni schovají to víno, protože se ho bojí, protože je to morální etický symbol. Řeknou, přijde nám prezident zase říct něco o tom, jak ta Evropa je morálně zkažená. Tak ten běžný pátek potom vypadal tak, že prezident, filtrujte si to dneškem, jako já bych přál každému prezidentovi do budoucna, aby mohl dělat tohle teda. Jako, že se v pátek popoledně vymluví dceři na hradě, že má pátečníky u Čapků, což je dneska za Florou teda, jako jo. Tak jako myslím, že představu v té Praze, kde to tak zhruba je, a vydá se k Čapkům pěšky z toho hradu. Takže prostě procházkou pěkně přes Václava. Ale ono to z kopce? Ono to z kopce. Dneska by se sjelo? No, myslíte současného prezidenta? Náročné. Že když mě pořádně čutneš, Jirko, já naberu rychlost a pak jsem téměř na Flóře. Jako. A v Esplanádu jsem jen to. Spálím gumy, jak budu brzdit dole. Dokonce tehdy hradní kancelář uvažovala a ptala se novinářů, jestli by nešlo vydat článek o tom, jak se chovat v Praze, když potkáte náhodou prezidenta a neobtěžovat ho. To bych dneska taky vydal. Už tehdy jim to rozmluvili, že je to blbost. A on se opravdu jako pěšky vydá po té Praze, dojde do hotelu Esplanád, tam navštíví Oldru v jejím apartma, dá si sprchu potom a jde zase na tu Floru k Čapkům na pátečníky. Teda. A ona jako jede těch 9 hodin? A ona pak zase jede zpátky. Fakt dobrej, fakt dobrej. No prezident, co chcete. Že ten Čapek je dobrý odrazový můstek zpátky k Elise Masarykový, protože oni dva, Karel Čapek a Elise Masaryková, se nemají rádi. Když vám někdo hrabe do veledíla, tak ho nemáte rádi. No tak, jednak je tam samozřejmě jako jasný ideový rozpor, totiž Elise byla po své matce puritánka. Mimochodem, mě zajímá, je ten šárlotin puritanismus, je to jako její charakterový trait, anebo je to zděděný tím, že to oni totiž byla jakoby stará rodina, která přicestovala do Ameriky, jakoby, ne, tady v tom, ne, v 17. století? Já to asi poslechnu, co řeknete. No, protože já mám pocit, že jsem někde četl, že Garrickovi byla jedna z těch, ne úplně Mayflower, ale jedna z těch prvních jakoby, rodin, který přijeli do Ameriky, a tak mě zajímá, jestli puritánství běželo v rodině logicky z historického kontextu, anebo jestli to byla jenom ona v podstatě. Ne, je to z náboženského, ona je unitářka, oni jsou jako dost takový puritánští, takže jako tam hrálo je náboženství. No a takže Elise má tady ten náhled na svět po ní. Elise má obecně velice problematický vztah s muži. Ona má za svůj život jenom dva muže, o který má seriózně zájem. První je lékař, očař z Vídně, protože Elise pomalu slepne. A to nebylo k němu pěkný teda. Její otec Garrick Masaryk jí navrhne, ať navštíví tady jeho dobrého přítele, vynikajícího očního lékaře ve Vídni, a on zatímco jí prohlíží duhovky, tak ona se něj zamiluje evidentně. Protože možná je to zblízka, jak je to první muž, který ho vidí, doopravdy. Ale nikdy nemá jaksi koule na tomu to říct, protože je velice stydlivá. Tady se mimochodem rozhodne zasáhnout její matka, pravděpodobně v manické fázi, a napíše očařovi, ať si ji vezme. Očař uteče. Jako bez kontextu, prostě mu přijde dopis, a proč si jako nevezmeš teda, když už jí prolžíš duhovky. A Elise v podstatě hodí hysterák ve stylu, všechno si zkazila, a uteče do Berlína. No, lepší pražská familie, no.
Ne, že uteče to jako vedle, ale když už, tak do Berlína. Ano. Dnešní děcka, chudý děcka utíkají na Žižkov, lepší děti utíkají do Berlína. A druhým jejím šamstrem potenciálním Elísiným je architekt, který dělá pro Masaryka, dodělává svatovickou katedrálu a hrad. Plečník. Ano. Spíše ten hrad než tu katedrálu, ale nechme to. Stejně to zapište. A to je mimochodem, ona mu napíše v dopise panu architektovi, že je jediný, o první a poslední muž, kterého kdy políbila, což je pravděpodobně její nejzaší sexuální zkušenost. Takže pochopitelně se neměla s Karlem Čapkem ráda, protože Karel Čapek, z toho, co jsem pochopil, byl na škále Charlotte Masaryková a Oldřiška Sedlmajerová byl spíš k Oldřišce. Jakoby. Tak hlavně on v těch hovorech z TGM má dokonce kapitoly či kapitolu, kde Masaryk se mu baví o vztahu muže a ženy, včetně všech včetně detailů, antikoncepce plánovaného rodičovství. Bylo nepředstavitelné, takže to tam nemáme. A ona mu do toho... No máme, ty kapitoly vyjdou po roce 1999 v těch hovorech. Potom ona mu do toho jako... sáhne a tehdy to nevyjde. Tehdy to nevyšlo. Takže mu Elís do toho hrabe, což mě je úplně jakoby divný. Si nedovedu představit, že přijdete za Karlem Čapkem a řeknu, píšeš to blbě, debile, vole. A, že jakoby je to jako jít za Schumacherem a říkat mu, ty neumíš parkovat do píči, nebo jakoby je to... Nebo lyžovat. Nebo... Dvě minuty za hrubost. Ale jako Masaryk jde až tak... Já jsem teď přemýšlela, co s ním vlastně. Jo, Masaryk jde až tak daleko, že chce jako té Oldře, aby nemusela jezdit 9 hodin. Jako to je. Že jí koupí vilu v Praze. A pak píše v jednom z těch dopisů a udělala záchvat, nebude nic. A vila není. To je jakoby státnický level sugar daddyho. Nicméně, to je sugar tatíček ve velké. U téhle finanční otázky, tak on jí evidentně vypomáhal, jako tam nikdo neví, kolik peněz vlastně odešlo do Tetčic u Brna, teda. Ale... Měli tam nový náměstí. Novou poštu. Pozor, a je to dnes vidět na tom městě. Měli tam za života postavený její iniciativou pomník Masaryka. No, pozor. Jako nechala hlavně, se postavit pomník, aby tam měla... Ona je Oldra ještě ke všemu jako vdaná, abychom celou tu jako dobu dodali. Takže ten morální Masaryk to má ještě tak jako komplikovanější. Jo, ona je vdaná za svého poštmistra totiž, ano, že? Byla na uniformy. Ano. Že jak poštmistr, tak Masaryk, ta samá věc v podstatě. Ano. Modré nebo bílé. Vezmi si tu brašnu s těma obálkama a zazvoň nám. Dvakrát zazvoň. Ve splanáde. Roleplay vlánek. Tohle je podle mě dobré místo, když jsme u roleplayování mezi Masarykem a Ondrou. Podívat se na otázku, aspoň jednu nebo dvě. Abychom začali určovat, který z našich dvou kandidátů je... Vyhraje. Vyhraje. To naštěstí víme, ale... Že kdybyste nebyli rozhodnutí, jak se můžete samozřejmě podle sex appealu, jak si rozhodnout. Jaké máme otázky? Podle čeho určujeme prcatelnost prezidentů? První otázka je, kdo si myslíte, že spíš naplní vaše sexuální fantazie? Já si teda myslím, že generál, protože ten je zvyklý plnit příkazy. Ale zase jako... Můžete mi říct, co jste s ní dělal? A on jak z Dory Merku, já jenom plnil rozkazy. Ale zase, abych za přepište dějiny řekl, já bych nepodceňoval schopnost improvizace Andreje Babiše. Znáte ho, chce být všude. A vždycky překvapí. Druhou otázkou. Takže první otázka, kdo vám spíš naplní sexuální fantazie? Martin Groman? Jako vybírám z těchto dvou. Z těchto dvou, ano. Já mě nemám sexuální nenapadlo... fantazie ani s jedním z toho. Mě by nenapadlo, že teda pana Gromana naplní Babiš. Já si to ani nepředstavuju. Všude. Ještě další dvě minuty za hrubost. Do konce utkání. Navzdory všemu asi teda generál, no co s tím? Když si mám vybírat z těchto dvou. Takže kdo? Generál. Generál. Tak já poprosím naší tajnou porotkyni, ať napíše jedno P. Jedno Péčko tam dejte. Terezo? Generál. Generál. Nikdo nepůjdete prostě na... Nikdo nesníte o tom, že budete prostě v řepkových polích. Ne? Dobře?
No já jsem z Vysočiny, a tam dám Andreje, to máte trošku pestří. Takže dvě péčka, jedno áčko a já dám Andreje čistě proto, že si myslím, že jako třeba co se Dirty Talkingu týče, nebo je, že... on je zemědělec, tak si myslím, že to bude jako od rány prostě, že to bude jako z traktoru pořádně. Občas přitáhne nějakou chemii, to může být zajímavé. Ještě nikdy jsem se nesvětoval hnojivem, abych měl sex. Takže poprosím naší porotkyni, jsou to 2P, 2A a vy připište svůj vlastní názor tajně a to bude naše divoká karta pro tento večer. Chceme dát rovnou další otázku, nebo... Asi bych dala druhou. Pojďme dát druhou otázku. Když už jsme v tom jako takhle. Mm-hmm. Který kandidát vám spíš ráno udělá snídani a jakou? Tak já zase začnu. No. Vždycky se jak jsem tím evidentně přemýšlela. Strávila večer tím, že dumala. A říkám, není blbý jíst ráno grilovaný kuře? No není to o nic horší než armádní konzervy, viď? Jakoby. Já nevím, tady asi Andrej, jako. Ten to má všechno. No, toustíky z Penamu, jo, prostě, jo, jakoby. Jo. Je to... Já si myslím, že si dám ráno dostat rozcvičku. Na buzerplace. Než tohle. Tak já dám klidně k dobru. Já jsem kdysi s generálem letěl v takovým divným velkým zeleným letadle do Afghánistánu. A všude tam smrděly ty párky, které všem dávali. Takhle kránu po 8 hodinách letu nad Kábulem, to bylo úplně super. A to je taková emotivní vzpomínka, že jedině generál prostě je to. Snídáte s generálem prostě. Snídaně s generálem. Já dám taky generála, protože já mám rád lunch meat. A nejím ho, tak... Jíž ho doufám bajonetem. Bánem pomazaný ksich. A sedím uprostě obýváku a přítelka mi dělá, co děláš? Takže tak. Takže to jsou 3 péčka a 1 áčko. Tak. Takže tak. Jsme skončili u toho, jak Masaryk píchá v hotelu Oldru. A píšou román. A prosím? Píšou spolu román. Ano, ano, to je totiž důležitá. On se totiž vymlouvá všem, že spolu s Oldrou tráví tolik času na to, že spolu píšou román, což já jsem se na to právě vymlouval také, ale na rozdíl ode mě, Masaryk reálně něco napíše s Oldrou. A jmenuje se to Marie, je to veršovaný román, který má údajně zhodnotit a téměř jaksi omluvit celý jejich vztah a údajně stojí za veliš prdel. No podle kritik to děláš líp ty. Nepíšeš. Jo, jo, bylo by mnohem lepší, kdyby to zůstalo legendou, ano. Tak, ale mimochodem, když jsme už té korespondence ještě, tak ono zrovna, jako, když si píšou o tom románu, tak je zajímavý, jak jako to by vás jako bavil takovýhle milenec, jako který si píše s vámi... Jedete tam 9 hodin a on o tom ještě potom píše. Tak on potom píše jako ty dopisy o tom románu, jak, jako rozebírá to, tu práci denní na tom a pak plynule přejde do praktických jako detailů toho vztahu. Takže jako zase... Je to nesnesitelný systematik. Je to systematik, pozor. Úplný. Takže například s ní řeší v těch dopisech takové věci, jako co se s ním děje při ejakulaci a jak to prožívá on a jak to prožívá ona asi. Ptá to se by se mi líbilo. A taky to bude citát, jsem, jako no. Tatíček. Takovýhle milanec, prostě takový detailista. A pak řeší s ní jako téma antikoncepce. Takže tam no, to miluju. Popisuje třeba... Když se mnou tohle někdo řeší. To bude prezident. Ale třeba tam jako popisuje, jako, že slyšel, že existuje kondom, v závorce tuším, že to píšu správně. A řeší, jako, že to prý dělají z gumy. Pak s ní řeší mimoděložní tělíska a to jí rozmlouvá, protože to by nebylo pěkné, až by si to aplikovala. A pak jí vysvětluje, že vlastně ve svém věku nemusí jako ten koitus mít jako úplně po každé, co jsou spolu, ale že vlastně zjistil, že klidně může použít prst. Měla to prostě spálit. Jako. A dopis končí, tohle spál. To je podle mě, to si z toho berete tu špatnou věc, podle mě to, že tady starý pán, já normálně použiju ruce, já nepotřebuji jako po každý se. Prvorepublikový gentleman, to je to, co to je. Vždycky z toho vyjde dobře. Ano, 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 ano. On se s ní, protože přetékáme do basketbalu pomalu. Masaryk se rozchází s Olodrou v roce... 32. Kdy je mu 82 let. No. Patrně kvůli jiné. Přišla mladší přesní. Sochařka. Ano. Chvilku ho sochala a Oldra najednou byla jako nuda. Jo.
Nicméně... Paní se jmenovala Železná. Jako, a sochá ho, to musíte. Jako, to no, asi i bydlela blíž. To je ucho. No a hlavně... Ondro, ona je z Vinohrad a to je prostě... No a hlavně měli praktičtější krytí. Ona ho dělala teda jako sochu. Nicméně Oldra zůstane zamilovaná do Masaryka až do jeho smrti a pravděpodobně i po ní, protože když Masaryk umře, tak ona napíše, že její život ztratil smysl a to má dítě mimochodem v té době pořád ještě, který mimochodem pár let na to taky umře a ona teď nemá co říct najednou. Jenže on ztratí smysl a Oldra je na tom finančně špatně a pořád má v šuplíku ty dopisy. To jsme nedořešili ty peníze, on ty peníze tam nějaký odešly, ale ona v roce 32 těsně před tím rozchodem koupí místní statek. A pak ho zase prodá na tom zkrachuje. Takže ty peníze pravděpodobně vyfičily špatným obchodováním jako komínem. No to mimořádně špatná zemědělka. Když máte dopisy v šuplíku, tak můžete oslovit jako leckoho. Třeba Edvarda Beneš. Edvard Beneš je ten, kdo nakonec zaplatí její dluhy výměnu takže za ty dopisy. Takže po smrti Masaryka se Beneš sejde s Oldrou, ta schůzka trvá několik hodin. To celý probrali. Což mě mrzí, protože já jsem myslel, že se jakoby setkali jakoby v kloboucích a s kapucou prostě ve straně ulice. On, máš dopisy? No, ona, máš prachy? On. Ale ne, je to jako vyjednávání. Bylo to vyjednávání, no, a trvalo to několik hodin, ale vyjednal to, takže jako dopisy skončili. No je to Edvard Beneš. Ale nespálili je. To diplomat. Jak přijedu, mu říká, Hani, to mi neuvěříš, co tady mám v ruce. Prej z gumy. Ne, já si nejsem jistý, jestli by to Haně ukázal, ale jako... Což je náš skvělý odrazový můstek pro Edvarda Beneše, který, abychom to trochu popohnali, byl pravděpodobně své ženě celý život věrný, protože to minimálně za začátku jejich vztahu vypadá, že nemá o ženy zájem vůbec. On studuje na Sorboně, jako Vágus. No, když vidíte fotky Edvarda Beneše z té doby ze Sorbony, tak jako je to člověk jako téměř jako na všech fotkách dokonce bez kravaty, což u něj člověk nečeká. Fuj. Skandál. Měli by nás všechny vyvést. Tak nás by vyvedli dávno. Což velice ostře kontrastuje s tím, jak extrémně stylish je Edvard Beneš potom ve 30. letech. A to je právě vliv Hany Benešové. Oni se seznámí na Sorboně, protože jeho kamarád mu řekne, že tady má tři dámy, dívky, které mají zájem studovat na pařížské univerzitě, jestli se s nima nemůže sejít, a ona to kývne. A jedna z nich je Anna Vlčková, později Hana Benešová. Oni se sejdou, on, jak říkal tady profesor, jednu na tři doby sprcá hned po tom, co se potkají. Jde by jsem říkal, ale pořádku. Myslím, že takhle to neříkal, s tím slovesem, ale on, když se setká s těma dívkama poprvé, tak ho ještě jaksi Anička nezajímá, ale zjistí, že její kamarádka je Aťa Oličová, dcera pražského policejního komisaře Oliče, který je proti pokrokářům, demokratům, ano, a tak dále. Takže její kámošce okamžitě za fotra vynadá, jako, čím se uvede. Edvard Beneš je divoký levičák v té době. Je to socialista, ano. Tak, on se sčuchnul se s Anou Vlčkovou. Ona je do něj vážně asi udělaná hodně, protože on jí řekne, že si potřebuje jet zlepšovat angličtinu do Anglie a nechá jí ve Francii. A ona mu na to prostě kývne, mají vztah na dálku. Až nakonec, po tom, co jí podrobí tady těm několika testům, jí požádá o ruku. Ale takový zásnuby jako na Beneše byste chtěla, Terezo. To zásnuby na Beneše to neznám. To je bezvadný, představte si, jako žádný jako stadiony. Jako, já myslím, že o nich rozhodne někdo v Německu. Ne. Jako v Luce... Jsem diplomat nebo já. Vem si mě. Nebude válka. V Mnichově říkali, že tě mám vzít. Že by billboardy vyvěsil. Ne. V Lucemburské zahradě v Paříži požádá, jestli by si ho nevzala. To je hezký, ne? To je hezký. No. A když ona řekne ano, tak ona řekne, tak to jsi hodná. A změníš se z Anny na Hanu, protože Anna byla moje bývalka a nemám na to dobrý vzpomínky. Rovnou na místě to takhle jako rozjede. A zase romantik. Z Eduarda si řekne, že teda udělá ústupek a změní se na Edvarda. Jo, aby ji motivoval, tak si to vylepší taky. No. Protože je to ostřejší, teda jakoby. Edvard, že je ráznější. Ano. A tím se z Anny Vlčkové stává Hana Benešová. Čistě prostě kvůli jeho nějaký bejvalce. O té bejvalce něco víme, nevíme? Já ne. Nepodle mě, když četla v novinách, Edvard Beneš se... A ona, co? No, ona je, když Edvard Beneš vyrazí budovat republiku za první světové války, tak Hana Benešová je šikanovaná CK úřady, projde Oba s Masarykem tady nechají manželky.
Ano, ano, ano. To je čtyři roky. Další hezký příběh, tatíček byl ostrej, jo? Když on vyhlásí v 15. roce válku Rakousku někde v Ženevě na Husův svátek, kdy jindy, tam bude plápolat prostě ta žerť, tak rakouský úřad ho obviní z velezrady a zastaví mu univerzitní plat. Čili ta Charlotte nemá prachy. Ona měla něco v zásobě, ale nemá prostě příjem. Což jí v její depresivní části trápí. Což je výborný ještě v rámci té šikany a on skáže domů přátelům, postarej jste se o ní, já mám jiný úkol. Prostě drsnej. No a i ta Hana Benešová skončí ve vězení. A Hana Benešová taky skončí ve vězení. Nicméně je zdravá a veselá, když se Edward vrací zpátky jako ministr zahraničí, je na něj nesmírně pyšná a pomalu přetváří Edvarda Beneše v toho stylového sexy státníka, jak ho známe dnes. Ostatně ona tehdy taky šije v Paříži. Ano, ano. Hana Benešová je velice stylová. No totiž, já jsem se dlouho domníval totiž, že ta proměna Edvarda Beneše pochází od Miroslava Štefáníka, ale potom, co jsme říkali, že se neměli rádi, tak to vypadá, že Štefáník nebyl nikdy ochoten mu říct, neladí ti boty s opaskem. Ne. Nechci to zpochybňovat. Je to dobrý for. Udělejte si čárku rovnou. Ale to máme jako ta se moje oblíbená odbočka. Ona už ho zvládne jako proměnit, kdy už on v té válce vystupuje opravdu jako ten gentleman. A mám nějaké dopisy diplomata Spojených států amerických z roku 1920, kdy Beneš jedná v té Paříži, ve Versailles. Ten diplomat píše své manželce domů a říká, no včera tady by byli Poláci, no to nechceš vidět, ten chaos. Oni neví, jako co by chtěli. No Rumuni, no to byli ještě horší. Včera přišli Čechoslováci. Byli občerstvujícím způsobem západní. Beneš v tom fraku už si tam jako to odehrál, ale už to bylo tou Hanou. Občerstvujícím způsobem západní. To zní co? Mm-hmm. No, ty, když to blbě dopadne, tak se nám to dlouho nestane. Hana bohužel nemůže s Edwardem otěhotnět, to je velký pen jejich vztahu. Ona jezdí po lázních, pořád to nefunguje, takže nakonec se rozhodne, že ve svém vztahu se bude starat právě o Edwarda. A o psy. A pejsky. A o psy. To je taková běžná nahražka. Super je jejich první pes, kterýho jim pořídí jejich tehdy kamarád Zdeněk Firlinger. Později už to nebyl teda kamarád. Později pěkná svině, pardon. Tak Zdeněk Firlinger, když byl velvyslanec v Ženevě, tak usoudí, že svému nadřízenému ministru zahraničí pořídí pejska, tak mu pořídí nějakého teriéra z dobrého chovu a jako doveze ho a jako prasí se, jak myslí na pana ministra. Prostě podstatný v tom. Akorát, že ten pes, z toho si objednala nějaká bohatá Američanka, nevyzvedla se ho, tak ho měl se slevou. Prostě Firlinger. Second hand to bylo. Se smějete, ale kolik jste vydali na ministerstvo zahraničí. No a ta druhá světová válka pro ně minimálně osobně je trošku šťastnější, protože minimálně Hana ji může trávit s manželem v Londýně. Ona byla v podstatě první dámou, kterou Československo kdy mělo, takže lidi úplně zbožňovali. Ona byla velice stylová, cool, byla to dáma první třídy. A oni ji brali, národ ji bral jako první dámu i dlouho potom, co už nebyla. A hlavně proto... Když tam máte Martu Gottwaldovou, bude první dámou ještě dlouho. Hlavně kvůli tomu, kdo jí vystřídal. Ale k tomu se dostaneme. A teď si dáme další otázku, Terezo. Otázka číslo 3. Který z kandidátů vás spíš vezme na příjemnou dovolenou? Já odpovím. Já asi bych s Andrem nikam nejela. Protože se bojíš, že tam nechá? Mm. Je to proto? Já už jsem na Krymu byl, jako kdysi. A je to tam pěkný? No, šlo to. Můj poměr k dovoleným je všeobecně známý. Já jsem v životě nebyl ani u moře, takže já myslím, že generál bude lepší volba, že on taky nebude mít čas teď jezdit na dovolený. Jsem si tě vezme na cvičení na to. Podívej na ty lesy. Tam je 30 tanků v tom. Finská hranice, pamatuj si to. Nejsou vidět, ale střílej. Takže generál. Asi generál. Terezo? Asi generál. Generál. Kam bys chtěla jít s generálem? Do Ústí. A to vlastně máme dobrý. Dneska byl v Ostravě, to abych si taky zvyk. No generál, prostě.
Nebudu riskovat. Tentokrát to nevyvážím. Vy furt myslíte na ty párky, ne? Kábul. Ne, prostě. Jako vy si děláte legraci. Představte si prostě prostého teoretického akademika, který ho vyloží v Kábulu na letišti a řeknou, chlapi, máme problém. Na zemi je nějaká demoška, poletíte Blackhawkama. Vy tam stojíte s tím kufříkem. A polský důstojník zařve, Black Hawk One, Pavel Stehlík and Security. A sedíte v tom 7 minut v tom Black Hawku s těma kulometama, co koukají na ten kábul, říkají, tady jsem do prdele nikdy nechtěl bej. Takže já na dovolenou jedně s generálem. Takže to je ono. A v kufírku jste měl plavky a sluneční brejle, jo? Že když se vybírá dovolená, tak chcete slyšet větu... Black Hawk One. Afghánistán je v tomhle ročním období prý lovely. Podle mě se všichni míníte, protože to je s miliardářem na dovolenou, jako. Ne? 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 Do zámečku bys rád, ano, Chateau Babiš, ano. Tam bude se ten Macron, říkal, pojďte. Ale aby vás v půlce plavání v bazénu nevybrala místní policie. Takže já vás poprosím, naše drahá porotkyně, o 3P. Pošlete mi je na mail. 3P, 1A. A hrany k tomu. A na závěr štangli uherského salámu. Uherské. A minule, když jsme dělali tuhle show minule, tak jsme, já jsem velice hloupě zapomněl, jak jsem zmiňoval, na národního hrdinu Emila Háchu. Toho zmíníme teď velice krátce, protože minimálně po sexuální stránce ten gentleman je poměrně nudný, ale takovým tím velice sladkým způsobem... Psal a překládal básně. To mohlo být zajímavý. Jednu tady máme dokonce. On totiž, on se svou Maruškou Klausovou, byla to Maruška? Byla to Maruška? Ano, s Maruškou Klausovou se ještě před svatbou, ona měla taky s ním svatou trpělivost, protože on budoval svoji vteční kariéru v politice a údajně na ní měl sobotní odpoledne a pondělní odpoledne před jejich svatbou. Jako ne od soboty do pondělí. Ne, neměli spolu prodloužený víkend. Bylo to sobotu prostě od 3 do 7 a pondělí od 3 do 8, jako bylo to tohle. Nicméně ona s ním zůstala, vzali se v roce 1902 a byli spolu mimořádně šťastní po celý život. Byli milenci, přátelé a vynikající manželé. On o ní napsal, že jí zná odmala a že je největším štěstím jejího života a že nikdy neměl lepšího přítele. A právě díky tomu jí psal básně. Čekal, kterou vyberete. Chceš znělku nedělní chvilky poezie? Dívka z vlasy jako len. Soudruhu, ty ať si kdekoliv. Věřím, že vysnil tebe Sandro Botticelli a šel pak namalovat svoji primavéru. Snad mezi anděli tě tušil za večerů Fra Angelico na stěnách mnišské cely. Přetrafajelské dívky, tvoje tělo měly, tvé velké oči, staré zlato vlasů, jsem zajat krásou tvou a hudbou tvého hlasu. Akordy nejsladší v duši se rozechvily. Mé oči tělesné celou tvou krásu neuzřely, tvé tajné půvaby a sladké tvoje vděky. Já nikdy nezlíbám tvůj nartech úsměv měkký, zbudeš jen na obraze mi, jenž... Pardon. Takhle kurva před koncem. Jejíž sen, můj kreslí smělý. Tak. Nádhera. To byl Emil Hácha. Své Marušce a Maruška, zaplať pánbu, umřela v roce 38, takže se nedočkala toho, proč všichni si pamatujeme Emila Háchu. Já jsem tě hlavně přestala poslouchat, když jsi řekl Botticelli. Já myslel třeba před půl rokem. Mě najel s Hámou taxík zrození Venouše. A když jsme se o tom s Honzou bavili, tak on mi říká, a víš, co na tom bylo nejhorší? Že ty lidi se tam jako přihlásili. A já říkám, prosím, já jsem žila s tím, že vás normálně nabrali z ulice, takže vždycky, když jsem si v Mostě nebo kdekoliv volala taxík, ještě když nebyl Uber, tak jsem se bála, že by přijel Háma a na něco se mě zeptal. Že vystrčí svoje uši a nasedněte a ty. Ne, ne, ne. Ne. Já nic nevím. Pán Zanouše přednáší na VŠE? Ne, ne. Ne, ne. Co? V pořádku. Proto vám tam pořád hlásí ty bomby. Je to bomba. Je to bomba.
Ale zpátky k Emilovi. Jako, asi sice z jeho jako sexuálních nebo jako milostných avantýr nic není to těžitelné, jak říká Dan Landa, ale... On to říká jinak. Tohle je těžitelný. Tak tohle jako. Není těžitelný. Ale on tam, u něj je jedno velký varování pro oba kandidáty a myslím, že zvlášť Andrej by měl honem prodávat. Emil Hácha si po té, co zemře jeho žena a on odchází do penze v roce 38, tak si pořídí vilu v Písku. Že bude prostě se přestěhovat do Písku na penzi a bude tam mít hezkou vilku se zahradou a tam si bude žít. Tak v té vile byl jednou, když projížděl jako prezident kolem, tak se nechal vyfotit na balkoně a to bylo celé, co jako prezident stihnul. Takže jako nepořizujte si kandidáti teďkom nemovitosti, neužijete to. Může se stát, že je nestihnete. Můžete si tam akorát vyfotit. No a takže z našeho pohledu tím pádem je Emil Hácha sexuálně nezajímavý. A vyčerpaný. A vyčerpaný, ačkoliv, jak říkám, proti gustu, jestli chcete večer masturbovat nad Háchou, jenom do toho. Nicméně v té linii prvních dám Hanu Benešovou, tedy ona samozřejmě nastoupí jako první dáma ještě mezi lety 45. No, Hácha měl dceru, kterou jako použil jako první dceru vlastně. Tak byli prezidenti toto zkoušeli nedávno jako první dceru, ale když dva dělají to tež, není to to tež. Tak on, ta Háchova dcera nenatočila nikdy gangbang, teda myslím. Jako. Ona i Ellie slouží. I Ellie sloužila jako první dcera, je to tak? Takže ji nemuseli potom schovávat. Ellie mohla natáčet gangbang, ale byla slepá. Takže. Tak ona by nevěděla, co natáčí. Co to natáčí? Mám jakou státnickou pěknou? Vlasteneckou. Červený kříž všude. Půjde to na charitu. No a takže... Když byla Marie Klausová, tak přijde další Maruška, ne? Ano, ano, přijde Maruška původním jménem... Holubová. Maruška Holubová. Maruška Holubová, ze které se jednou stane Marta Kotvaldová. A my už to nikdy nebudeme říkat to jméno jinak. Z toho hrdelního hlasu to není ono. Jako. Protože Marta Kotvaldová... je absolutní legendou mezi prvními dámami. On obecně Gottwaldových sexuální život je mimořádně zajímavý. Samotný Kléma, už jeho narození totiž, protože Klement Gottwald... To se hezky bojím. Kléma Gottwaldů totiž... On, jak byl prvním dělnickým československým prezidentem, tak strana se snažila nafouknout celou tu jeho origin story. Není to úplně level Kim Jong-un, jako dvojitý duhy a nekaká, jako. No, chvilku to tak vypadalo, ale jako. Chviličku, balsamové. Ale blíží se to tomu a jak moc chcete udělat dělnicko-rolnického prezidenta, než tak, že údajně, takhle, jeho otec, a to je pravděpodobně pravda, o něj neměl zájem, matka ho vychovávala sama a narodil se... Narodil se podle propagandy na mezi a stará Gottwaldová přetnula pupeční šňůru motykou. Takže... To je hodně dělnické. Je to rolnické. To velmi dělnické, ano. Ale pracující inteligence tam nebyla přítomná. Ne, nikdo nerozumoval okolo. Nikdo kolem nebořil socialismus. Tak. Gottwald se učí truhlářem v mládí. A v té legendě se to trošku začne podobat jako úplně jinému vzoru než Kimovi, teda to truhlaření a tesaření. Jako... Znáte nějakého slavného truhla? Tesaře nějakého slavného. Ježíš Kristus, že by tam jako v té Vídni no hobloval. Já doufám, že Ježíš byl lepší truhlář než Klement Gottwald. protože by mi přišlo strašný, kdyby byl nejlepší truhlář v Polesí, protože pak by si museli Římani ten kříž objednat od něj, jakoby. A oni, a co to chcete? A oni, no jako téčko akorát. A ona, na co? A on to bys nepochopil. Prostě to udělej. A nosnost, aby to mělo slušnou. Co to nelámalo potom? A když tam zatlučím hřebík, vydrží to? A on, proč? Budou Velikonoce. To my tak děláme. A takže... Pilár bude něco slavit. Gottwald se učí na truhláře, tesaře. Je v tom údajně mimořádně špatný. Jeho spolužáci o něm později řeknou, že jednou prohobloval dveře.
mysleli truhlařinu. Což zní jako sexuální metafora a není. Prostě prohobloval dveře, dement. Se mu Sejko dostane ještě moc krát. Pak slouží v rakousko-uherské armádě za první světové války. Mimochodem legenda říká, že bojoval u Zborova, což znamená, že kdyby měl starý mašín trochu lepší mužku, tak jsme mohli vyrůst bez Gottwalda, ale zase jsem se díval jako schválně potom jako minulém, on na té rakousko-uherské straně za války 4x vyznamenán za chrabrost. A v roce 18 dezertuje. Jsem je dobrý spojení. Má evidentně vždycky čuch, jako by na to, má geniální čuch. Odkud vítrvané. A právě proto, že je vyznamenán za chrabrost, tak v době, kdy se bojuje u Zborova, tak on je ve vídeňské nemocnici. Bohužel. Takže tak. No a v roce, myslím, že už 1919 se seznámí s Maruškou Holubovou. Maruška Holubová pochází taky z velice těžkých poměrů. Teresa jí studovala na Wikipedii. To já dělám, no, já takhle studuju na Wikipedii. Já slyším, někdo studuje na Wikipedii, tak mě to baví. Protože my jsme se o ní bavili a Teresa kouká na ten telefon a říká, tady je napsáno, že se pokusila vystudovat na číšnici. No, těžký ostravský poměry. Je to tak, takže se pokusila vystudovat na číšnici. A jak říkám, měla to vážně finančně náročný, takže si přivydělávala, jak jenom mohla. Na Ostravsku. Na Ostravsku. Víte, že tam jsou jenom a horníci. A nefárala do dolů. Pravděpodobně, minimálně to je naše teorie, ona se jmenovala Maruška Holubová a Marta podle všeho bylo její umělecké jméno. A v tom případě je dobře, že jí zůstalo. Ano, a v tom případě jí zůstalo. A takhle ona se seznámila s Klémou Gottwaldu. A Kléma se choval trošku jako zmrt ze začátku jejich vztahu, protože on jí uhnal outěšek, již takhle jako záhy, 20. Ale k té dcerce se přiznal až po 10 letech, je to tak? Po 8. Po 8. Já nechápu, jak budu dělat ten podcast bez vás. No, kratší to máte. To. Já bych chtěl vždycky na konci dílu vaše okénko, kde si sednete a řeknete, užili jsme si spoustu srandy, ale teď vážně. A to by všichni vypnuli v tu chvíli. Takže tak, no, byli spolu... To je tam ještě ta hezká historka, že on jako zdrhne na Slovensko. Z Kopřivnice, to se zdrhá dobře, to je přes kopec. A začne tam jako opět jako pracovat jako ten publicista komunistický. A v té době zase zlé jazyky, jako třeba historik Jan Mlynárik, artista, tvrdí, napsal jednu z mnoha brožur, on byl hrozně psavý, a napsal o komunistické morálce. A soudruzi přišli a řekli něco, hele Klemente, morálka, tam je jako outěžek prostě na Ostravsku, ty si ji vezmeš. Tak si Martu vzal. Mlynáreka bych mimochodem citoval, protože je možná největší sick burn, brutal fucking thing, kterou jsem kdy četl, se píše o tom původu Marty Gottwaldové a píšu, teda cituju. Cituju. Přivydělávala si prostitucí, takže osobní dno poznala už docela brzo. A ani s nově nabitým titulem první dámy se z něj nedokázala úplně vyhrabat. Tohle je nejhorší verze Pretty Woman, jakou jsem kdy viděl. Marta Gottwaldová je hluboce politicky nevzdělaná. Není ani členkou KSČ. Není ani členkou KSČ. A já vždycky poznamenává Klement Gottwald, když mu to připomíná, říká, on je to tak dobře. Kluci, je to lepší. To nechcete ve straně tohle. Protože podle všeho Marta nerada čte, nerada se zajímá o politiku. Co má ráda, je alkohol a mariáž. Ráda pije... Čertovský. Měli hezký vztah, to měli rádi oba. Ano, ano, ano. A ráda hraje a pije nahlas. Ona ostatně všechno ráda dělá velice nahlas, Marta Gottwaldová.
V podstatě Marta Gottwaldová je chodící diplomatická ostuda. To je to, co je. Já s ní mám takový pocit, protože jsem se dočetl, že ona za války ráda pomáhala, nebo ráda, pomáhala velice výrazně jakoby, jiným lidem v těch Moskvě, se kterýma tam byla v exilu. Tak oni bydleli všichni v jednom hotelu, takže jako, muselo vypadat. Jí bylo blbý domů se šunkou a nepodělit se. Ale ona jako asi dobrosrdečná nějakým způsobem byla. Ona pak i Josefa Slánská třeba vzpomínala, že když popravili Slánského, takže vlastně ze všech těch bývalých přátel se jenom Marta Gottwaldová k ní dál chovala slušně a vlastně i pomohla. Mohla, i když samozřejmě v krátkém čase, protože to už i Martě Gottwaldové zbývaly měsíce jako v té době, ale jakože asi jakási laskavost v ní byla navzdory tomu všemu příšernému, co představovala. Že byla velice pravděpodobně srdeční a dobrý člověk, ale takovým tím jakoby příšerná moravská teta tak, způsobem. Ne úplně první dáma. Je tady dneska někdo z Moravy? Věděli, není dobrý. Ty chytří lidi z Moravy, co se nehlásí. My dva. Marta si samozřejmě uvědomila svůj deficit oproti Haně Benešové, že není tak cool a stylish jako Hana Benešová. Mimochodem, samozřejmě si to uvědomoval i národ. Je možný, že právě z tohohle období, jako je 49-50, pochází anekdota, kterou já jsem slyšel v mnoha různých verzích. Nejsou tam přímo jmenovaný, ale jsou to tady ty dvě dámy. Anekdota, já teď budu jako Štěpán Kozup a budu vám říkat starou anekdotu, 60 let starou. A pak vás zavřou. A pak vás zavřou všechny. Kdo se zasmě, toho zavřou. Okay, paní Hana a paní Marta se baví a paní Marta se ptá, jak to děláte, že jste tak štíhlá? A paní Hana říká, já ráno posnídám a pak už s ním za den jenom 3 kolečka mrkve. A takže po týdnu, když přijde paní Marta ještě vyžranější, se paní Hana ptá, co se stalo? A Marta jí říká, no já posnídám a pak s ním první kolečko mrkve a druhý. A když Kléma veze to třetí, tak už jsem úplně jakoby přežraná. Ale to já musím dodat ten svůj oblíbený další zase, který jako svědčí, a ten je vysloveně o Haně a Martě, kdy prostě zase jako návštěva paní Hany u Gottwaldových a sedí tak a chlapi odejdou někam jako popíjet nebo hrát a Marta se rozčiluje. Paní Hano, já nevím, co mám dělat. Vidíte, tady podali jsme kávu, je tady ta cukrenka a oni do toho hrabou těma rukama, i když jdou z toho hajzlu. Jako, co s tím mám jako dělat, paní Hana? A vy na to nemáte kleštičky? My tak máme doma kleštičky. Aha, to bych mohla zkusit. Tak za týden je paní Hana opět u paní Marty a řekne, a už máte ty kleštičky a funguje to? Vůbec to nefunguje. Oni je z toho hajzlu nevracej. Můj úplně neoblíbenější, a ten je poslední, je, jak se novinář ptá Marty Gottwaldové, co dělá celý den. A říká, já ráno stanu, umyju přirození, pak posnídám, umyju přirození, probudím Klému, udělám nějakou administrativu, pak umyju přirození. A on říká, nějaká jakoby, velice čistotná, jakoby, že pořád myjete to přirození. A Marta říká, nám to někdo pořád maluje na vrata totiž. Konec, poklesli humoru. Klement Gottwald umírá v roce 1953. Ano. Super. Já. Honza dal správně velice základní letopočet. Jenom pár dní v podstatě po Stalinově pohřbu. Umírá pravděpodobně na kombinaci toho, že vymrzl na Stalinově pohřbu, toho, že měl už pokročilou srdeční vadu a letěl letadlem na Stalinův pohřeb, ale zároveň hrál roli jeho velice, velice silný alkoholismus a syfilis. Který asi přinesla z práce, ne? Byl to možná pracovní úraz, Marty. Pracovní úraz, ano, ano. A v té době poměrně vlastně často. Jako. A Marta umírá jenom pár měsíců po něm. Ona k tomu by byla s těmi daty laskava, umírá ve stejném roce, by si to dobře pamatovalo. Zaplať pámu za ní. Hodná ženská, ti to říkám. Srdečná dáma, umře, kdy má. Kolem
To se říká třeba o Štefáníkovi. To bylo zavčas. Ale mimochodem, jako hezky se vypořádala se svými vztahy jejich dcera, která v té Moskvě, když jsem říkal, že bydleli v jednom hotelu, tak ona se jmenovala překvapivě Marta. Ano. A ta dcera, a ona si tam jako narazila jako jugoslávského soudruha, protože tam bydleli soudruzi z různých zemí, co byli v exilu před Hitlerem, tak si našla Jugoslávce, pak teda musela po válce být jmenovaná tiskovou ataše v Bělehradě, aby to měla jako za manželem blízko. Tak pak se vztah rozpadl, ona po únoru 48 může se zpátky a začne tady randit s Bedřichem Gemindrem v rámci stranického aparátu. Pak si ale vezme ministra obrany Alexeje Čepičku a Gemindra popraví v procesu se Slánským, takže jako nechoďte s dcerami prezidentů, nikdy nevíte, jak to dopadne. Popraviště no ministr obrany nic moc teda. Tak. No, nejhorší člověk, čí být ex, je princezna totalitního režimu, jakoby, jo, jo. Zajímavá je smrt Marty Gottwaldové z medicínského hlediska, protože oficiální zpráva říká, kterou vydala strana, to chápu správně, říká, že zemřela na problémy spojené s přirozením, protože evidentně... Ho dostatečně neumyla. Ano. Nebo... to tam nebylo teda. To bych se rozdivil. Co tam soudruh doktor? Nedostatečně mila svoje. No. A nicméně podle všeho a podle historika současných medicínských poznatků zemřela na problémy spojené s obezitou. Což znamená, že někdo v KSČ se ptal, na co zemřela ta Marta? A oni, byla tlustá příliš. A oni, to je hrozný, dej tam něco s Kundou radši. To je... No, čím je to lepší, jako? No, nezapomeň, že byl přídělovej systém ještě. Nemůže být. V době lístkového systému, kdy takže to má politický přesah. Umřeš na obezitu, tak to není dobrý znamení. Žádná soudružka není obézní. Pravá soudružka není obézní. Rozumím. A víš, jak když stáli s tou Hanou Benešovou vedle sebe v těch stejných kostýmcích, tak Marta tu lišku, malá liška, se nepotkala. Ano, to je totiž Marta totiž věděla, že Hana byla mnohem víc cool a rozhodla se to kulišácky vyřešit tím, že se nechá ušít ten samej model, akorát o dvě čísla větší. Udělala to jako několikrát, ale protože to byla manželka totalitního diktátora, tak si žádná ta švadlana nedovolila říct, to potřebujeme povolit jako víc trošku, ale jakoby na vás. A takže ona vážně prostě byla narvaná v těch kostýmcích a šatech, jak... A dávali jí malý krátký lišky. Nemáte medvě na místo lišky? To tam... takže Marta Gottwaldová chodila na Halka, to je to, co jakoby... Terezo, můžeme poprosit o další otázku? Určitě. Tak. Zase ti dva, jo? Je to tak. Kdo byste chtěli, aby se o vás staral, až budete mít covid? Andrej Babiš, ne. Se líbí ta vazba. Ne, jestli, až. Až. Existuje takový mem, který běhá po sítích, jak se ptají toho chlapíka, chcete zaážit do smrti se svojí ženou, nebo zabe. Tak generál, samozřejmě. Víme, jak armáda zachránila hygieny při první vlně. Profesor Stehlík? To nemůže být jinak. Ok, takže to jsou 4 péčka. A já poprosím, kolik nám ještě zbývá otázek? Už poslední 2. Nice, tak pokračuj. Kdo vás nejlíp ochrání, když se situace vyhrotí na, tohle vymyslel Honza, venkovské tancovačce? Protože mě hrozně zajímá to, jestli sadíte spíš na profesionálního vojáka anebo na špiona. Je to jako výsadkář versus prostě James Bond. No, jako ne James Bond, ale velice diskontní tuzexová verze Jamese Bonda, jakoby. Tak já doufám, že generál by byl schopen vyházet jako pár lidí oknem a pak s ním vyskočit sám. já bych šel za ním prostě. Ano. Já myslím, že Andrej by to zaplatil. A to by fungovalo. Já bych taky šel s Andrejem, protože bychom je žalovali až do pekel. Terezo? Já si představuju, jak jsou tam s Monike spolu. Tancovačce. A trkejte mi do ženy. Monike, pojď už. Se s váma nebudu rvát, sorry, jako. A, takže to jsou 2, 3 Ačka dokonce.
Tři Ačka a jedno P a poprosím závěrečnou rozhodující otázku. Kdo vás v posteli víc překvapí? Příjemně nebo nepříjemně? To už je, záleží, jak chcete být překvapený. Já nechci být překvapený. Já jsem rozhodně za Andreje Babiše, protože jsem ten člověk mě určitě překvapil. Jako nemám nejmenších pochyb, že tam se stane něco vážně skvěle divného. Jako. Jakože, a může to být úplně cokoliv. Pověš mě na háky, nebo tahej mě za traktorem, anebo naopak mám takovýhle ale něco tam bude. Jakoby. Já jsem to říkal na začátku s tou improvizací, já musím dát taky Ačko, protože to je čistý překvapení. No. Než otevře pusu i cokoliv. Takže. Já jsem si ve všech případech odpovídal generál, tak u toho zůstanu z jednoho prostého důvodu, protože jako nechci být v posteli s chlapem, aby sám cokoliv dělal, než si budem číst. A jsem si jistý, že Andrej by se mnou vyjebal. A jestli vyhraje, tak já emigruji. Co podle tebe jste generál před spaním? Co čte? Co podle tebe čte generál před spaním? Svodku! Co jiného? Je to zajímavý? Ne. Už 20 let ne. Jaký je plán dne? 5:30. Buzerplac. Kým by se raději nechala překvapit? Já si to teď představuju úplně. Ještě tam máte variantu oba. Tak jestli mám oba, tak oba jako. Je to skrytá varianta za C. Je to vždycky za C. Je to překvapení. Ano. Takže poprosím... Takže by ty volby proběhly vlastně v posteli potom nakonec. A volala by Tereza. Já bych chtěl žít ve světě, kde Tereza volí jakoby budoucnost lidstva. Takže to jsou dvě Ačka, Péčko a... C. A křížek. A myslíš, že bych tě mohla poprosit, protože těch otázek ještě nebylo dost, kdybys tady našim kolegům akademikům... Kdyby s naším kamarádům, co jsou zároveň akademici, položila pár kvízových otázek a já poprosím naší tajnou porotkyni, ať přidá ke svým otázkám svou tajnou volbu a spočítá, kdo vyhrává, kdo je prcatelnější kandidát z našich dvou kandidátů. Já se taky budu ale klást otázky. No co vy na to? No jo? Tak vy jednu otázku, jak, vy jednu. Jak vy, tak my. Jak jo. Vy, tak my. Tak řekni, jak pak akademici, my se taky budeme ptát. Akorát my tady máme postavenou kolegy. Jednu otázku na... Foru, který nepadl. Na věc, kterou Honza neřek. A je to na tvoji oblíbenou, teda teď už zrušenou stránku o tom, jaká zrůda je Václav Havel. to jsme mluvili minule a jsem nezmínil. Já totiž... mám strašně rád dnes už bohužel nefungující web Pravda o zrůdě. Což je... Když jste zadali Pravda o zrůdě CZ, tak je tam ta nejhorší možná fotka Václava Havla, těsně jakoby jako před smrtí, jak je prvě, a je tam hromada lidí, kteří ho nenávidí a píšou o něm články. To bylo to jenom tohle. A historka říkala, jsem mluvil totiž o tom zvaní na Hrádeček totiž, historka říkala, že Václav Havel... Když mu Dáša zakázala pít alkohol, tak Vašek si objednával zmrzlinový pohár a vždycky údajně mrkl na obsluhu a udělal jakoby, a oni mu do toho nalili dvě vodky. A Terezina teorie je, že to není pravda, protože kdyby to tak bylo, tak už se to na Letný prostě prodává jako Havlův sorbet nebo něco takového. Jako. Takže na základě A na základě toho Tereza vymyslela otázku. A je to... Takže už máme odpověď konečně. Jak si jednotliví prezidenti nebo kandidáti na prezidenta, protože jsme to měli minulý týden, objednávali další drink? Za A je to Václav Havel, prosím. Jestli bys ho mohl říct. Jo, takhle, já jsem úplně zapomněl stavit. Je to jeden Havlův sorbet, please, nebo co to... Ano, je to ještě jednu zmrzlinu, prosím. Ještě potom, jeden pohár. Petr Pavel, tak na to se napijem. A Klement Gottwald, Marto, ty vole, podej mi tu flašku už.
Tak já myslím, že za C je takové, jako, že to má tradici na tom. My volíme vždycky C. Je to mohl poroučet nejen Klement. Tak... Je to rozhodně C a je to nejčastější. Jako to nejčastější. Tak já zkusím naši první otázku. Proč se prezidentské apartma v hotelu jmenuje vlastně prezidentské? Aby zbohatlíci z venkova měli lepší pocit. Protože v něm může bydlet jenom a jenom prezident. Nebo protože Oldřino by znělo podezřele. A jaké tady máte apartmá, paní Sedlmárová? Vy víte, jaký apartmá, jak se tam oficiálně jmenuje. Můžete poprosit o druhou otázku? A je to za C. Je to za C. Jak jinak? Druhá otázka je, co byla největší katastrofa, která kdy postihla český národ? Za A. 300 let dlouhá poroba českého národa. Za B. Mnichovská dohoda. To my milujeme. A za C. Motyka. Jako vždycky C, prostě dělnická i rolnická. Ano. Kdyby se nepřetli, mohlo být všechno jinak. Jako. Jaký je nejlepší důvod, proč prezident ve 82 letech opustí svou dámu? Vedlejší dámu. Svou vedlejší dámu. Přijde mu na to Livie. Odvolání z úřadu pro nemohoucnost. A nebo najde si mladší. Je to obligátně za C. A já jim to přeju tady v tom případě. Mně se teda hodně líbilo za A, teda. Jako bych pravdu řekla. Chtěla byste, aby na vás přišla Livie? Ne. Možná tím... Nikdo z té rodiny. To tě v posteli překvapí nejvíc, když na tebe přijde Lidie. A poslední otázka za nás. Kam si opravdový státník pozve svou státní návštěvu? Je to za A. do Lán, za B. na Hrádeček a za C. do Metaverza. Jako vždycky C. Rozhodně C, protože ten tam s tou státní návštěvou může i zmizet, už se nevracet. Které Hello, my name is... Vítejte! A naše poslední. Které dvě první dámy se po sobě opičily nejvíce? Dáša po Olze, Ivana po Lívii, anebo Marie po Aně? Je to Marie po Aně. Je to Maruška Holubová po Aně Vlčkové. Tak, ano. Než se proslavili. Než se proslavili svými novými jmény. Svými novými jmény. A my vám moc krát děkujem za kvíz a poprosím teď... Jak to vlastně dopadlo s volbama? Poprosím naší tajnou porotkyni, ať nám poví, kdo vyhrál. Možná jednotlivý otázky, anebo celkově? Myslím, máte celkový výsledek? Super, tak celkový bude nejlepší, budeme všichni rádi. Řekla, že na otázky to bylo vyrovnaný, že to 3:3, ale na bude je to Pavel. Jo. Petr Pavel. Takže na otázky vyrovnaný a na body Pavel. To zní jako tak by mohlo dopadnout druhý kolo. Jakoby. No. Takhle napínavý to bude za týden taky. Tak a my přijdeme ke poslední a mimořádně populární, nepopulární části večera a to je to. Máte někdo nějaký dotaz, přátelé, než to tady zabalíme? Můžeme rozsvítit, prosím. A já budu chodit s mikrofonem, prohodíme si mikrofony. A já jsem se dneska zbavil bez dráťáku, takže je to na vás teďkon. Já klidně budu chodit. Tak, teď mám růžový já. Ještě trochu rozsvítte, protože opravdu nevidíme nic pořád, teda sponěnem. Tak, zadání je prosté. Vzhledem k tomu, že se nabírá záznam a ten, kdo klade otázku, by měl pokud možno být slyšet, tak zvedněte ruku a já vyběhnu, to chcete vidět, a pokusím se k vám dostat. Tak, je-li nějaký, pokud nějaký dotaz vůbec bude, tady děláme velký antre, k tomu nikdo se nic nezeptá. Ano, jdou. Pokud nebudete mít dotaz, je to taky v pořádku, samozřejmě. Máte někdo nějakou otázku? Vy jste takový zlatíčka. To je dneska super. Kde jsou ty lidi, co jste zaplatil? Tady. Tak já běžím, hele, počkejte.
A na mě tím pádem zbyl ten nevděšný úkol, který jsem vždycky házel na, na Martina. Jo, minule jsi mi posmíval, že jsem pomalej a že, se, že nebavím lidi za tím, co ty tam dojdeš. Kde byla ta ruka? Tady. Děkuju. Já bych jenom poprosil ještě pár citátů z toho dopisu pana prezidenta Osvoboditele. No, helejte, já vás trpce zklamu, já jsem si víc nevypisoval. Petr Zídek o tom napsal celou knížku, tak si dostudujte. A garantuju vám, že nudit se nebudete zvláště ve střední části. V tom nejlepším. V tom nejlepším, ano. Tak, nějaká další ukážka, když už jsem takhle dole? Ještě tak někam. A, zodpovědnej není daleko, dobrý. Musí studnička dělat show. Tak, neskopnu vám sklenici, dobrý, natáhnu se. Na začátku jste mluvili o Sugar Daddy Tomáši Garriku Masarykovi. Jak byste nazvali tady těmi jmény naše dva kandidáty? Čili jaký byste jim dali tady ten jako, tady to přízvisko, kdybyste měli? No tak já mám pocit, že o generálu Pavlovi se jako o Dedim Pavlovi, nebo Dedim generálovi mluvilo už před pár měsíci z pochopitelných důvodů. Není to teda úplně poštmistrovská uniforma, ale je to uniforma, to, co má na sobě. Jakoby. A Andrej Babiš, jak bychom ho tady v těch sexuálně fetišisticko-finančních vztazích... Já bych do budoucna to viděl jako ideálně, tak je to muž, o kterém se nebude mluvit vůbec. Optimálně, už jenom protože on vlastně má... On je jakoby úplně optimální sugar daddy, akorát by si nechal pro vrtat koleno. Jakoby. Že ne, já si myslím, že tam se spíš odehrává ta scénka toho manžela, co odjíždí ráno do práce a pak přichází zahradník, ne? A jak se Monika a zahradník políbí a pak kamera přijde na parohy. Ano, já bych ano. To viděla, jako když to máte ve vyhledávání na Pornhubu, tak by to bylo Slovák a blondýne. The old Slovak man fucks the entire nation. HD. Tak, nějaký další dotaz? Možná preventivně zvedejte ty ruce, jako abych věděl, kam půjdu. No, to mám radost. Tak, teď je to na tobě, hele, než já tam doputuju. On se Martin nepřiznal, byl včera v posilovně, tak je takový rozlámanější. Takový zničený. Tak, už jsem u vás. Já bych jenom poprosil smyslně hodina dějepichu. Je, děkuju. Mě už to Honza vůbec nenechá říkat. A od koho, prosím vás? Jo, no, to je... A proč zrovna doktor Groman? No, děkuju. Děkuju. Takže závěrem. Mm-hmm. Hodina dějepichu. My vám moc krát děkujem. Neděkujem. Ještě ne. Já jsem se díky vám teď vzpomněl, že celý to, a to už jdeme po čtvrtý tenhle večer, že celý to vlastně chci, pořádáme to kvůli jediný věci a díky tomu, že to nahrává, mohla byste říct stejným hlasem i přepište dějiny. Ale to se přiznám, že chtěl už na poprvé. Kdybyste chtěl někdo ještě něco říct, tak budu normálně vzádu. Já si to dám jako zvonění, pojďte. To bude náš vědnostní program za 2 kila, vám Tereza namluví. Dovolali jste se Petrovi. Petr teď nechte nemůže. Vzkaz. Přepište dějiny. Díky. A teď vám moc krát děkujem. Byli jste naprosto fantastický publikum. Já děkuju Martinu Gromanovi. Děkuju Tereze Kujový. A Michalu Stehlíkovi. Mé jméno je Jan Studnička. Ještě jednou díky moc. Snad se ještě někdy uvidíme. Běžte k volbám. A poslouchejte naše podcasty. A kupte si šprcky venku. Mějte se.